Vítám vás na dnešní speciální pražské předvolební debatě sérii kandidátek 6 politických subjektů. Dovolte mi, abych o úvodní oficiální slovo požádal předsedu představenstva Hospodářské komory hlavního města Prahy, pana Petra Kužela. Pane předsedo, prosím. Děkuji, dobré ráno, dámy a pánové. Je mi velkou ctí, že vás zde na Žofíně pod křídly Hospodářské komory hlavního města Prahy můžeme přivítat a dnes diskutovat s vámi o tom, jak si představujete vy osobně vývoj města v budoucích měsících, letech, ale i samozřejmě desetiletích, protože vaše práce, pokud se stanete primátorkou nebo primátorem, tak samozřejmě je založení z vaší práce, město z ní bude žít minimálně 1 až 2 možná volební období, to znamená i možná 2 dekády. Praha je násadným efektem podnikání a samozřejmě my dnes ve vašich odpovědích se pokusíme vyčíst, jakým způsobem se budete orientovat v budoucím rozložení města, ve financích, ale v neposlední řadě, jakým způsobem budete komunikovat s námi, s občany a pomlčka podnikateli. Hospodářská komora hlavně města Prahy mými ústy vám přeje úspěch ve volbách. Přejeme vám zejména úspěch protože váš dobrý start a váš úspěch je i otázkou pro nás a pro naše budoucí podnikání, protože my, co jsme tady, tak víme, že i když se někdy třeba v republice úplně nedaří, tak Praha je vždycky ten násadní efekt a ten motor ekonomiky. A to je to, co dnes od vás ve vašich odpovědích budeme očekávat. Všem vám přeji příjemné dopoledne, i dámy a pánové, i vám, abyste odcházeli dnes spokojení z odpovědi našich 6 kandidátů. Na závěr tohoto vstupu mi dovolte jenom říci, těchto 6 lidí s jednou dámou ve prostřed se k nám dostalo následným způsobem. A to je, že Hospodářská komora hlavně města Prahy před asi 14 dny udělala exkluzivní výzkum mezi našimi členy a tato 6 vlastně obsadila ze všech kandidátů a ze všech stran, hnutí a politických subjektů vlastně tu základní 6 a proto, abyste věděli, že jsme je nevybrali jen tak z klobouku, ale je to opravdu na základě exkluzivního výzkumu Hospodářské komory hlavně města Prahy. Přeji vám všem ještě jednou příjemné dopoledne a vám děkuji za to, že jste přijali naše pozvání. Děkuji vám, pane předsedo. Já se jmenuji Jakub Železný, působím jako moderátor ve zpravodajství České televize a mým úkolem tady dneska bude klást otázky, směřovat diskusi, hlídat čas a tak dále a tak dále. Dovolte mi jenom pár technických poznámek na úvod, než představím všechny účastníky tohoto dnešního setkání. Předně nepřipustím zde žádné osobní invektivy. Samozřejmě, že když se mezi sebou budete trošku hádat, tak je to normální, ale chci, aby to bylo slušné a korektní. V žádném případě nepřipustím invektivy na osoby, které tady nejsou. To budu velmi přísný a samozřejmě budu velmi přísně dodržovat čas. Budu se snažit hlídat čas, aby všichni měli plus minus čas stejný. Na všechny máme otázky z podobných oblastí, na podobnou tematiku, na celkem logickou tematiku, na tematiku, která nás Pražany velmi zajímá, nebo okruhy, které nás Pražany velmi zajímají. A v závěru této zhruba 2hodinovky necelé plus minus se pochopitelně dostane i na vaše dotazy, takže budu velmi rád, když se potom vy aktivně do té diskuse zapojíte. Takže samozřejmě od vás očekávám korektní povzbuzování v tom smyslu, že klidně můžete tleskat, klidně můžete vyjadřovat své názory, ale zase prosím v rámci korektní politické diskuse. Teď vás samozřejmě poprosím o 6 potlesků, protože vám představím jednotlivé kandidáty a představím vám je tak, jak sedí prostě tady od mé pravice, takže to není žádné pořadí. Tím zase nemyslím nic špatného, pane Štěpánku, samozřejmě. Takže první je pan Petr Štěpánek ze strany Zelených, kterého vítám. Tedy kandidát trojkoalice, abych byl úplně přesný. Za ODS pan Bohuslav Svoboda.
Za hnutí ANO paní Adriana Krnáčová. Za TOP 09 pan Tomáš Hudeček. Za subjekt, který se jmenuje Pro Prahu, je to Hnutí pro Prahu, říkám to správně, pan Zbyněk Paser. A za Českou stranu sociálně demokratickou pan Miloslav Ludvík. Děkuji vám, že jste přivítali šestici našich kandidátů a na úvod mi dovolte, abych každého z kandidátů požádal o dvouminutové úvodní slovo na téma hlavní vize pro Prahu, tedy co je vizí vašeho politického subjektu, který reprezentujete pro to následující volební období v hlavním městě Praze. Prosím, pane Štěpánku, začněte vy. Mikrofon máte vždy společný na ten jeden dvojstolek. A měřím vám všem čas a budou to 2 minuty. Prosím, máte slovo. Tak před námi, ať už vyhraje kdokoliv, je vlastně jsou velmi podobné úkoly, protože bude potřeba dokončit některé velké stavby a bude potřeba vyřešit kritickou situaci v odpadovém hospodářství a bude potřeba připravit nový územní plán. To jsou všechny 3 tyto věci shodou okolností budou mít velký dopad na zaměstnanost v hlavním městě, protože od nich se bude odvíjet například míra investic a míra veřejného utrácení, které se potom postupně bude rozpouštět, ať už tedy v hlavním městě, anebo dál od Prahy. Nakonec minulý týden proběhl pokus říci, že Praha vlastně je motorem české ekonomiky a na tom se asi shodneme všichni. Tak co se týče územního plánu, tak to je asi věc nejproblematičtější, protože tam dochází velmi často ke střetu mezi místními zájmy a mezi zájmy těch, kdo z územního plánu profitují, a ty zájmy jsou často úplně křížové. V podstatě buď to místní brání tu lokalitu zcela legitimně nějak, anebo někdo, kdo v té lokalitě hodlá podnikat, tak si svým způsobem snaží zajistit maximální profit z toho území. Takže územní plán jako de facto zákon v podstatě pro to město bude muset být modifikována ta jeho příprava tak, aby opravdu všichni ti účastníci od těch místních obyvatel po developery se podíleli na jeho přípravě. Pokud se územní plán je regulací, čehož se vlastně většinou podnikatelé zaměstnavatelé Máte poslední 10 vteřin. A na druhou stranu, když si vezmeme místa, která v Praze jsou velmi úspěšná, jako třeba Ořechovka, Vinohrady a tak vznikly na základě velmi přísných regulačních plánů. Takže tím hlavním úkolem bude vyladit to tak, aby byli spokojeni všichni na obou stranách. Děkuji pěkně. Stejná otázka nebo stejné téma, tedy hlavní vize pro Prahu podle ODS a jeho lídra pana Bohuslava Svobody, prosím. Ještě jednou hezký dobrý den. Samozřejmě možno hovořit o velkých tématech, jako jsou velké stavby, jako je problematika dopravní infrastruktury, ale to hlavní, co já vnímám, že musíme v tom následujícím období změnit, je otázka podpory malého a středního podnikání. Ať je to, jak je to, v každém případě máme v té Praze zhruba na 290 000 subjektů, kteří patří do té rubriky malé a střední podnikání a de facto představují zhruba 98% ekonomického potenciálu v tom městě Praze a ta pozice malých a středních podnikatelů se v Praze neustále zhoršuje. V mezinárodním kontextu, v národním kontextu a můžeme si říkat, že to je důsledek špatné daňové politiky, můžeme si říkat, že to je důsledek špatné vazby mezi vzdělávání, mezi potenciálem, který Praha má v podobě vysokých škol a výzkumných ústavů a akademie věd a Prahou jako propojovatelem k tomu malému a střednímu podnikání. Prostě bezesporu ten ekonomický potenciál, který má tato oblast, je pro Prahu naprosto zásadní a i bude naprosto zásadní i v tom dalším vývoji, protože všechny krize, ekonomické krize, jsou věc, která se periodicky vrací a řešení těchto problémů nikdy nebývá ve velkém geniálním ekonomickém plánu o změní makroekonomiky, je o tom, jak se podaří udržet malé a střední podnikání, jak jsou
podaří udržet ten bazál ekonomický, který musí každá společnost mít. Děkuji vám, ani jste nevyužil své 2 minuty bez 10 vteřin, tak si je pak třeba vyberete v průběhu dnešního dopoledne. Paní Adriana Krnáčová za hnutí ANO a respektive jejího politického subjektu Hlavní vize pro Prahu. Prosím. Dobré ráno, dámy a pánové. Moje vize pro Prahu je město vitální. Město vitální, které je dobře spravováno, které je hospodárné, které nemá 11 miliardový deficit a kde se občané vědí, co se děje a nejenom občané, ale zejména vy podnikatelé měli rovné příležitosti, abyste mohli podnikat podle určitých etických norem, které v Praze postrádám. Když jsem přišla, řeknu vám příběh, když jsem přišla na ministerstvo vnitra, tak mám na starosti veřejnou správu, celou veřejnou správu, 6325 obcí, včetně Prahy. Rozhádané území. V podstatě nikdo se neuměl domluvit s nikým. Jediné, co jsem udělala, je, že jsme po dlouhé době udělali jako Radu vládu pro veřejnou správu a přizvali jsme všechny k tomu, aby rozhodovali o tom území, jakým způsobem se bude co dělat v budoucích 5 až 10 let. To si umím představit také jako tady v Praze. Myslím si, že je potřebné spolupracovat se všema městskými částmi na investičních projektech, na tom, co se bude dělat, rozhodovat i v souvislosti s diskusí s vámi, s podnikateli, protože nelze rozhodovat jenom z vrchu. Nelze rozhodovat jenom tak, že si vymyslím nějaký projekt, například metro A do Motola. Omlouvám se tady kolegovi jako z nemocnice, asi je to dobrý nápad, ale myslím si, že je to naprosto špatná investice. To znamená, přesně tak, jak jsem se stala provozním veřejné správy, tak bych se ráda stala provozním toho města, protože provoz, pakliže je špatně řízen, tak je drahý, je nehospodárný a lidi se neradi vracejí do ty restaurace. Takže si myslím, že toto je vize pro Prahu. Dobře, kvalitně, hospodárně spravované město. Děkuji. Děkuji i vám. Vy jste ušetřila nějakých 15 vteřin. Nevím, jestli na ně ještě dojde v průběhu tohoto setkání. Dalším řečníkem na úvod, tedy úvodní slovo, pro Tomáše Hudečka a TOP 09. Vaše vize. Prosím, pane Hudečku. Děkuju. Dámy a pánové, také dobré ráno přeji. Já jsem přesvědčen o tom a ženu Prahu tím směrem, aby to bylo silné a prosperující město západního středu, aby, kdybych to měl shrnout do nějakých základních bodů, Praha byla bohatá, Praha byla bezpečná a Praha byla vstřícná k životu. Do každé této oblasti bych teďka do hloubky mohl spoustu úrovní povídat, takže já to zkusím aspoň do nějaké první úrovně. Co se týče bohatství města, je to orientace města na určitý segment reality nebo společnosti, která Praze v rámci jejich silných stránek nejvíce přinese. Pro Prahu je to jasné centrum kultury a vzdělanosti a vědy a výzkumu v propojení s podnikatelím, že Praha o svůj průmysl již přišla dávno, to už k tomu už slouží Mladá Boleslav, to znamená v Praze se jedná opravdu o výzkum, vědu, inovace a propojení s podnikateli. Na to téma vzniklo už spousta i podpůrných nástrojů, jako jsou inovační vouchery a další. Co se týče Prahy bezpečné, tak to je základní úkol samosprávy, protože zajistit bezpečnost obyvatel je to, bez čeho se neobejde žádné město, zvláště milionové město, které v případě, že už dosáhne koncentrace obyvatel takovéto míry, tak samozřejmě sebou nese i sociálně patologické jevy, kriminalitu a tak dále. Já tu bezpečnost nevnímám jenom v podobě strážníků v ulicích, ale i v podobě obrany obyvatel, majetku a také firem z pohledu přírodních katastrof, které vypadají, že ve městě budou více a stále častější. A ten třetí bod je vstřícná k životu. Do této oblasti, která velmi úzce souvisí s těmi prvními dvěma, patří atraktivita Prahy pro zahraniční podnikatele, ale také pro významné osobnosti, ať už vědeckého nebo kulturního života. Zkrátka, když si mi to přijde například na kongres o vědě a vzdělávání, máme tady dneska hostíme 4 dny Evropskou asociaci pro vzdělávání, 5000 účastníků v kongresovém centru, tak prostě zájmem Prahy je, aby tito lidé se tady třeba i usadili a bydleli dále, čím samozřejmě tu ekonomiku potáhnou nahoru. Děkuji. Já děkuji vám. Stejné 2 minuty, ale předpokládám s nějakou jinou vizí či prioritou pro pana Passera. Prosím. Dobrý den, budu stručný, budou to spíše hesla. Decentralizace. My bychom rádi přenesli více pravomocí a neúčelových finančních prostředků na městské části. Jsme přesvědčeni, že s nimi dokážou hospodařit lépe než magistrát.
Chtěli bychom odpolitizovat městské firmy, vidíme v tom velký problém. Často nám tam chybí odbornost a kompetence. Pokládáme za velmi důležité dostavět části okruhu 511 a 512, což doufáme, že se teď odšpuntovalo. Rádi bychom začali připravovat záchytný systém parkovišť okolo Prahy. Nám chybí minimálně 30 000 parkovacích míst. Jsme přesvědčení o tom, že to může být privátní projekt se zhruba 5% výnosností a Prahou tak nebude stát nic. Odpadová a energetická koncepce je základem pro tohleto město na další roky. Když jsem u té koncepce, tak řeknu to, co mě trápí úplně ze všeho nejvíc a musím říct, že po mé levé straně sedící pan primátor Hudeček v tomhle zahájil velmi důležitý krok a to je příprava strategického plánu, metropolitního plánu, té vize Prahy. To je to, co mě chybí nejvíc. Pokud Prahu budeme brát jako nějaký obrovský holding, tak takhle velký kolos musí mít výhled minimálně na 20 let. Když se bavím třeba s našimi podporovateli, velkými průmyslníky, oni říkají, jak je možné, že nevíte, jak to město má za 20 let vypadat, jak má být velké, jak má vypadat jeho doprava, koho má podporovat a tak dále. Vy musíte pracovat s dlouhodobou vizí, byť máte 4letý cyklus. Urychlení metropolitního plánu je to skvělý projekt, rádi ho budeme podporovat. Co se týče vztahu se subjekty, většina firem a většina zástupců, se kterým jsem mluvil, říká, chybí nám jasná pravidla, chybí nám neměnné mantinely, chybí nám kompetentní partner pro náš biznis u hlavního města. Chtěli bychom větší podporu strategických investic ve městě. Chybí nám právě ony strategické vize a výhledy. Programy podpory konkurenceschopnosti za pomoci fondů Evropské unie též nejsou tak rozvinuty, jak by si zasloužili. Podpora vědeckých pracovišť, jak primárního, tak aplikovaného výzkumu, je něco, na co se Praha musí dále velmi zaměřit. Pane Passere. Už ho nepotřebuju, děkuji. Děkuji pěkně, jistě ještě bude příležitost, abyste se vyjádřil v dalším průběhu tohoto dopoledne. Posledním řečníkem v tomto úvodním bloku je Miloslav Ludvík za sociální demokracii. Pan Ludvíku, i vám běží vaše 2 minuty, prosím. Dobré jitro a dobrou chuť, pokud právě snídáte. Jako kandidát za sociální demokracii, tady všichni shrnuli, co jsou asi problémy Prahy, co všichni budeme dělat. Všichni máme v heslech to samé, v podstatě územní plán dopravu. My jsme sociální demokraté, tak tam máme ještě tu problematiku sociálna. Mimo jiné závazek, že dostaneme do 4 let 2/3 bezdomovců z ulic, protože prostě jaksi minimálně 2/3 z nich jsou lidé, kteří na tu ulici nepatří, dostali se tam nedopatřením, což jsou projekty, které k nám patří. Nebudu zastírat, jsme sociální demokraté, proto to chceme udělat. Určitě podpora bytové výstavby, když se vezmete klasický Vídeň, ta nezprivatizovala zhruba 1/3 bytového fondu, má dneska 220 000 bytů a díky tomu je schopna ovlivňovat celkovou bytovou politiku ve svém městě. My vůbec se rádi chceme inspirovat ve městech západně od nás. Vídeň je klasická, Mnichov je klasická, Berlín není naším příkladem, abych ještě uvedl, nejzadluženější město Evropy. A co chceme řešit, nebo co chceme nabízet, nebo co chci nabízet konkrétně, je kompetentní správa města. Já si myslím, že po 15 letech řízení největší nemocnice v zemi, předtím jsem dělal 10 let ve vedoucích pozicích u západních farmaceutických firm, tak vím o tom, o čem je to řízení, konec konců i o podnikání. Moje žena vlastnila síť lékáren v Praze, my jsme je prodali. Já si myslím, že přesně vím o to, o co vám jde a co vás trápí. A to je férová kompetentní správa. Prostě jednoduše nesmí být někdo zviditelňován a upřednostňován, někdo prostě potlačován. A za sebe můžu slíbit, že pokud se tam dostane jako primátor, nebo pokud budeme jakýmkoliv způsobem ovlivňovat radu, tak my vám dokážeme, že jsme to dokázali. Děkuji. Děkuji vám. Už trošku na přeskáčku, ale v tom smyslu, že jsou to body, které jsou zajímavé právě z vašich programů a třeba se týkají i vás navzájem. Začnu, paní Krnáčová, u vás, jestli dovolíte. Hnutí ANO chce provést audit hospodaření města. By zajímalo, co od něj očekáváte, kdo ho bude provádět a nakolik je tím řečeno, že současný audit, tuším, od firmy Deloitte byl dělaný špatně. Jestli je tím tedy míněno, že i ten audit z vašeho hlediska poukazuje na nedobré hospodaření města, nebo jak tohle máme vnímat? Tak určitě, když bychom měli tu možnost řídit to město, tak bychom se podívali nejenom audity jako velice obšírné, ale podívali bychom se zejména na celkové hospodaření,
Buďte prosím konkrétní, na co byste se třeba vy chtěla podívat na prvním místě? Kdybyste byla primátorkou, tak první papír, který byste si nechala od svého sekretáře či sekretářky přinést, by bylo co? Tedy samozřejmě kromě nějakého podpisového práva, to je jasné, ale teď myslím to, co by vás opravdu zajímalo. V první řadě bych si nechala přinést papír od ředitele magistrátu, zda je jmenován řádně, protože dosud je pan Košťál jenom pověřen vedením a tím pádem se obchází zákon. Jsme se dvakrát dotazovali jako nadřízený orgán magistrát, kdy nám odpoví. Třetíkrát jsme si vyřídili schůzku a příští týden máme schůzku u vás, pane primátore, abyste nám vysvětlili, jak je možné, že pan Košťál není řádně jmenován. Tak to možná pan primátor může rovnou vysvětlit teď, jestli dovolíte. A jenom připomínám, tedy on je v tom takové trošku zmatení, i my v České televizi to občas motáme, že napíšeme primátor čárka magistrát hlavního města Prahy, což je samozřejmě nesmysl, protože magistrát je ten úřad, kterému je nadřízen potom centrální úřad, ale ministerstvo vnitra není nadřízeno hlavnímu městě Praze a ne tedy samosprávě města, aby to bylo úplně jasné. Kolegové to i novináři to někdy pletou trošku, tak se omlouvám. Nicméně ta otázka byla jasná. Je to přesně tak. Já na to velmi rád odpovím. V minulosti si už za prvé několikrát stalo, že takto po odvolání ředitel magistrátu byl někdo pověřen, za druhé není to úplně mimo zákon, zákon to neřeší a třetí věc, já velmi rád teď během chvíle vyberu ředitele magistrátu, ale bral jsem to jako naprostou politickou úctu k tomu, aby se toto nedělo 14 dní nebo měsíc před volbami, proto, že v případě nové politické reprezentace jsem byl přesvědčen o tom, že takováto výsostně politická funkce by měla spadat také výhradně do kompetence primátora. Počkejte, pane primátore, není to, promiňte, náhodou úplně naopak, není tady jakási paralela s tím tolik diskutovaným a odmítaným superúředníkem, že by to měl být naopak někdo zcela nepolitický, někdo, kdo prostě řídí ten provoz toho úřadu, který má napomáhat k řízení provozu města, když to řeknu takhle polopatě. Pokud dovolíte, já nebudu naskakovat na tady takovouto rétoriku, kterou zavedla současná vláda, a tedy, že řízení státu bude vyřešeno tím, že se tam dá někam nepolitický úředník. Já si myslím, že ty modely jsou v Evropě různé. Francie po výměně prezidenta obmění kompletní státní správu, samosprávu. Jsou opět státy, kde se to nedělá. Já si myslím, že ta úroveň v České republice je taková tak akorát a vždycky tady bylo zvykem, vždycky tady bylo tradicí, že ředitel magistrátu je zkrátka člověk, který funguje na jedné straně jako nejvyšší šéf státní správy, ale na druhé straně, a možná je to chyba v zákonech, zároveň jako vlastně vykonavatel samosprávy, tedy funkce rady. A v tomto ohledu si myslím, že tak, jak je to teď nastavené, je to správně. A pokud mají i kolegové tady pocit, že má být teď okamžitě vybrán ředitel magistrátu, vůbec to není problém. Mimochodem, a odpovím teď na tu otázku, výběrové řízení začne v řádu jednotek dnů, a to tak, aby bylo dokončeno po volbách. Dobře. Děkuji. Myslím si, že lépe to už vzhledem aktuální politické situaci nešlo udělat, nicméně stížnost i paní náměstkyně samozřejmě přijímá. Děkuji. Já jenom, jak jste mluvil s tou Francií, tak moje blízká příbuzná žije ve Francii a vždycky nadává na to, jakože žije v zemi, kde prezident si vezme skútr a bez ochranky jede své nové přítelkyni pro bagetu. Tak nevím, jestli je to úplně dobrá země na příklady. Ale paní Krnáčová, když dovolíte, nejprve dám slovo panu Svobodovi, protože vím, že tady kroutil hlavou. Mám pocit, že i pan Ludvík, a pak vám, jestli můžeme v tomto pořadí, pane Svobodo. Já si myslím, že ten problém neleží na stole v tuto chvíli, ten problém leží na stole od okamžiku, kdy byl pan magistr Košťál pověřen vedení magistrátu. Za tu dobu, která je hodně dlouhá, rozhodl celou řadu věcí, které jsou velmi zásadní. My jsme na to už dávno upozorňovali, už na začátku roku, na tento problém, a teď si říkáme, že to je tedy jaksi před volbami, to s tím nesouhlasím. A druhá věc je takováto situace, že by takto dlouho řídil magistrát někdo jenom pověřený v dějinách magistrátu nebyla. Dobře, já myslím, že to není úplně jenom o panu Košťálovi, ale chápu, že to je pro vás nosné téma. Panu Ludvíku, jestli byste se k tomu vyjádřila, pak dám slovo vám, paní Krnáčová. No, v tomto pořadí, prosím. No, kolega Svoboda má pravdu v tom, že ta situace nastala zhruba před rokem, takže, ale on je to trošku rozdíl v tom, že tohle není politický nebo nepolitický nebo odborný náměstek. Ředitel magistrátu je opravdu ten, kdo odpovídá za státní správu, za to úřednictvo na magistrátu, a ono to má přesah do jednotlivých městských částí, protože jak si
tam ta stupňovitá pyramida funguje. Já si opravdu myslím, že v čele magistrátu jako ředitel by měl stát teda odborník manažer. Tam by skutečně, a ještě ideální by bylo, kdyby tam přežil třeba 2-3 primátory, když vlastně to už dneska odpovídá jednomu funkčnímu období. Ale myslím si, že by tam opravdu měl stát někdo, kdo má poměrně významnou zkušenost. Magistrát má cca 1000 úředníků, řídit 1000 lidí, to už jako, to není politika, jo. To už je skutečně o tom, že umíte řídit, že umíte rozhodovat, umíte přijímat nějaká rozhodnutí a na druhou stranu, co si budeme povídat, a umíte víc primátorem. Dobře, děkuji. Mimochodem, my jsme u těch primátorů. My máme v řadách celou řadu starostů, místostarostů, zkušených zastupitelů, odborníků na vodohospodářství, energetiku, odpadové hospodářství a tak dále. Máme rok propracovaný program a jsme přesvědčeni, že můžeme Praze velmi prospět. Pane Hudečku? Protože mám jasnou vizi, co se s městem má dělat, mám už i dostatečné zkušenosti k tomu, abych tuto vizi realizoval a mám zároveň dost energie a elánu na to, abych ty věci dotáhl do konce. Zároveň lidé na kandidáce za mnou jsou lidé, které já jsem vybral a já jsem ve straně přednesl ber, neber, ona řekla ano a kandidátka za mnou je postavena z týmu lidí, které jsem si vybral. Paní Krnáčová? Protože mám zkušenosti dlouholeté ze všech možných sektorů, z neziskového, z podnikatelského a v současné době vedu nejdůležitější a největší úsek Ministerstva vnitra, veřejnou správu, legislativu, archivnictví a spisovou službu. Za naším hnutím nestojí žádné firmy, které v minulosti nebo v současnosti nějakým způsobem byly zapleteny do jakýchkoliv podivných investičních nebo podivných rozhodnutí, které vedly k tomu, že máme v současné době 11 miliardový deficit. Já jsem říkal jednou větou, paní Trnáčová, prosím o stručnost. Tím jsem skončila. Promiňte, omlouvám se, děkuji pěkně. Pane Svobodo? Já si myslím, že ten důvod je velmi jednoduchý. Já jsem jediný, který to, co sliboval předtím, než se stal primátorem, splnil. Otevřel jsem radnici občanům Prahy, otevřeli jsme problematiku i výběrových řízení, elektronických, všech těch věcí, které jsou známy. A to, že jsme řešili problematiku dopravního podniku, nakonec bylo důvodem, proč se koalice rozpadla, proč jsem byl odvolán. Dnes mám za sebou tým, za který mohu stejně ručit, protože jsem měl absolutní personální veto na lidi, kteří jim jsou, a věřím, že s tímto týmem, to, co jsem sliboval a co jsem jako jediný dělal, budu schopen to znovu udělat. Poslední slovo pro pana Štěpánka. Tak trojkoalice je tým, který má ve svém středu 35 starostů, místostarostů a zastupitelů, kteří za sebou nemají žádné skandály a hlavně už jsou s městem seznámeni, vědí, co dělat a mají vizi, která přesahuje ty příští 4 roky, tak, aby když dnes investujete, abyste věděli, že za 8 let vám to někdo neskazí. Děkuji pěkně.